Mozart, Freud či Porsche. Tieto slávne mená sa spájajú s Rakúskom, v ktorom ako mních pôsobil aj otec modernej genetiky Gregor Mendel. Svoj letný semestr v Rakúsku strávila aj Linda Havaranková, s ktorou sa dnes spoločne pozrieme na to, ako vyzeral jej Erasmus na pedagogische Hochschule Kanten v Klagenforte. Linda, vitaj. Ahoj. Linda, pre mňa Nemčina vždycky bola taký ťažký oriešok. A jsem se nikdy uh, nedostala. Uh, Potřebovala si ty na studium v Rakousku Němčinu, nebo jsi si vystačila s Angličtinou? Uh, no, to je dobrá otázka na úvod. Já jsem se totiž uh, Rakousko rozhodně vybrala kvůli Němčině, takže jsem tam chtěla jít za Němčinou, ale popravdě, kdybych nechtěla, tak bych ji vůbec nepotřebovala. Protože moje fakulta, nebo ta univerzita, na které jsem byla, byla na Erasmáky připravená, takže všechny předměty byly v angličtině, protože jsme měli předměty speciálně jenom pro nás, takže kdybych si nezapsala ty předměty s regulárníma studentama, tak bych vlastně Němčinu vůbec nepotřebovala. A, takže tak. Takže uh, klidně by si mohla a taky a vůbec by to nebyl problém. Klagenfurt <laughs> <laughs> je od Brna vzdělený 460 km, takže toto město můžeme považovat za nejbližší lokalitu, jako jsme tu v Monitravelery mm, zatiaľ zatím mm. měli. A využila si tuto blízkost někdy, že by si se přišla počas semestra pozrieť domů? Um... Když jsme měli velikonoční prázdniny, tak jsem teda letěla ještě do Anglie za přítelem a pak jsem se vracela zpátky do Česka, takže využila jsem to, ale tu blízko jsem využila tím způsobem, že jsem jela, jela jsem tam vlakem a jela jsem společně s kolem, vezla jsem s sebou kolo, který jsem pak hodně využívala, byl to takový můj důvěrný parťák na cesty, takže využila jsem to tímhle způsobem a bylo to super. Hmm, takže Klagenfurt je přizpůsobený na cestu kolem? Ano, ano, je to super lokalita, protože uh, to městečko, nebo město se nachází v údolí mezi mezi horama, což znamená, že to je plošina, kde se dá právě všude dojet kolem a uh, je to prostě rozhodně levnější varianta způsobu cestování nebo dopravy po městě, je to mnohem rychlejší a dostaneš se prostě i do přírody a rychle, takže za mě to bylo super. Hmm. A fungovala to městská hromadná doprava pro ty, kteří možná nejvycyklují? Uh, ano, fungovala, ale já jsem se jí dost úspěšně snažila vyhýbat a právě to nahrazovat tím kolem. Ale dostane se všude i, i městskou, i když teda o víkendech je to náročnější, protože v neděli v Rakousku je vždycky takový pracovní svátek, nikdo nechodí do práce, jsou zavřeny i všechny obchody a i s tou městskou dopravou, obecně dopravu, je to náročnější, takže na cestování o víkendech pozor Uh -huh. uh, Rakousko se často radí mezi krajiny s nejvyšší životnou úrovňou na světě. Myslíš si, že to platí i pro uh, Klagenfurt? Kde jsi ty byla? Hmm. Hmm. Přemýšlím. Um, Životní úrovní. To město je hodně bohaté. Vyloženě je to uh, rekreační středisko, bych řekla. Je to krásná lokalita, takže tam bydlí hodně, hodně bohatí lidé a je to hrozně znát na tom městě, takže přesně lidi domova a tak, to se tam, no, neviděla jsem podle mě nikoho. A to město samotné je prostě Rakousko, takže všechno krásně čisté a tak, ale kolem toho jezera, což je teda největší lákadlo, bych řekla, pro, pro rodiny a návštěvníky, tak a to je prostě jedna vila vedle druhé a fakt je to jako... To je to bohaté město. No? Mm -hmm. Když se dostaneme k tomu jazeru. A já jsem se dočítala, že na teda jazere Vorterze, kde se nachádza aj největší evropské koupalisko vo vnitro zemi, kde se zmestí až 12 000 lidí. vyskúšala si ho? No jich je tam víc kolem toho, kolem toho jezera, tak nevím, jestli myslíme to stejné, ale ano, byla jsem, byla jsem podle mě i na, na tomhle. A tam se teda musí platit potom stupný, takže v létě už jsem chodila na takový různý menší koupaliště okolo, ale chodila jsem se koupat hodně často. A Potom dala jsem si výzvu, že jsem chodila aj už od února, Kdy měla voda 4 stupně, takže to bylo radní otužování. A, a pak jsem vždycky chodila ještě před školou se koupat do jezera, takže to bylo vždycky takový hezký začátek dne. Mm -hmm. Mně osobně se teda takto bohaté turistické město spája aj s vyššími cenami. Mm -hmm. Postačovalo ti na prežitě v tomto městě stipendium, které si dostala v rámci Erasmu? Mm -hmm. Rakousko spadá mezi ty země, co jsou teda počítány jako dražší, takže dostáváš i to vyšší stipendium, což je, jestli správně pamatuju, 600 euro na měsíc. Což mi teda stačilo, to bylo, to bylo, super, protože jsem si ale našla docela levný ubytování a díky tomu mi to vycházelo i, i v pohodě na pokrytí jako jídla a i mimoškolních aktivit, takže to bylo fajn. A co to bylo za ubytování? A já jsem nebydlela na koleji, jako teda většina mých Erasmus kamarádů, ale bydlela jsem na sdíleném bytě, který jsem si našla přes takovou rakouskou seznamku, řekněme, na hledání právě sdílených bytů. A to bylo super. To byla vlastně jediná příležitost, kdy jsem fakt mohla mluvit německy, protože jsem bydlela s dvouma Němkama a sedím indem teda. Takže tam jsem si pořádně pošprechtila. Uh, a, a, bylo to teda levnější než koleje, takže to bylo fajn. Hm, takže si se sa rozhodla sama pro hledání vlastního ubytování. Yeah, yeah. uh -huh. A uh, já ja vím, že teda Univerzita pedagogiše Hochschule Kenten, kterou uh, ktorú si ty navštívila, sa zameriava na vzdelávanie v odbore pedagogiky, ktorej sa venuješ aj tu na Masarykové univerzite. Vedela by si tieto dve univerzity porovnať? Uh -huh. um... Výhoda té univerzity, kde jsem byla já, v, v Klagenfurtu jsou teda dvě. Jedna je univerzita, která má několik fakult stejně jako u nás, třeba na Masaryčce, ale ta univerzita, na které jsem byla já, je menší a je to vyloženě jenom vlastně pedagogická fakulta, ale jako univerzita sama o sobě. A super bylo to, že to je takový velký celouniverzitní kampus, kde máš školku, základní školu, střední školu, univerzitu. Takže spousta těch učitelů, co studují na té univerzitě, právě učitelství, tak se potom vrací do těch různých školek a škol, co jsou, co jsou v tom jednom kampusu, takže uh, jako znát, že ta úroveň je mnohem vyšší přesně v tom, že se takhle tam kolujou ty učitelé a žáci jako uh, mezi těma jednotlivými budovama a to nasazení je takový fakt jako, uh, je to znát, no, ale ale jinak máme fajn školu. Mm -hmm. A věděla by si porovnat, měli jste nějaké rozdíly například v zkouškovém období, alebo to bylo rovnaké mm -hmm. jako tu na Masarykové univerzitě? Tak výhoda u nás právě byla to, že jsme měli, jak jsem říkala, předměty jenom pro nás, pro Erasmus studenty, takže jsme to měli trošku jinak než ostatní studenty, studenti, což znamená, že my jsme vlastně na závěr neměli zkos žádných předmětů zkoušky, u nás se prostě počítala to, že jsme chodili na ty, na ty předměty jako absence, takže díky tomu to bylo na, na konci mnohem méně stresové, takže za mě toto byl rozhodně jeden z faktorů, co bych doporučila, proč si vybrat tuhle školu, že to nebylo to tak náročné, ale já jsem si teda zvolila i nějaké ty německé předměty se s regulárníma studentama, ty teda zakončeny zkouškou většinou byly, a tady je asi zajímavý říct, že uh, oni nemají zkouškové jako my na konci semestru, ale mění se jim rozvrh každý týden, protože ty předměty se různě střídají v průběhu, uh, v průběhu semestru, takže každý týden se měl jiný rozvrh, to bylo docela náročné, věda, ale proto jsou i ty ukončení těch předmětů různě v průběhu roku. Uh -huh. A keď si teda nemala úplne rovnaké zkouškové ako na Masarykovej univerzite, uh, podarilo sa ti počas eh uh, pobytu aj cestovať po Rakousku. Ja teda viem, že Rakúske Alpy pokrývajú až 62% krajiny, čo pre mňa osobne by bolo veľké lákadlo ísť uh -huh. niekam do uh -huh. uh -huh. cestovala som jsem... Za mě docela dost, i když asi ne tolik do hor, jak by si chtěla ty. Já jsem hodně využívala možnost toho kola, takže jsem rozděla různě podél řek a Uh, kam se prostě jako dalo dojet uh, kolmo, protože do hor jsem se sama bála a protože nás bohužel erasmáků na, na té naší škole bylo docela málo, uh, což znamená osm, mm. <laughs> z toho půlka češí, takže to bylo uh, takové rodinné bych řekla, uh, tak občas jsme jeli spíš jako do nějakých měst spolu, to bylo jako moc fajn. Uh, pak pár výletů jsme si udělali i do těch hor, ale to je jako mnohem jednodušší autem, než teda uh, dopravou, musím říct ale příroda je fakt, fakt, nádherná. Hodně jsem tam chodila na uh, turistické pěší tury a to bylo super. Uh -huh. já ja vím, že teda dočítala jsem se, že Rakočania jsou známi aj svojou tradicí pečení a pečiva, v kterém si jednotlivé města údajně aj konkurují a vďaka tomu vznikají aj různé výborné torty. Co uh -huh. uh, všechno všetko si v Klagenfurte ochutnala a co by si nám odporučila ochutnat? Uhum. Tak uh, Korutany, nebo prostě ta, ta část Rakouska, kde jsem byla já, má rozhodně svoje speciality. Mezi ně třeba patří noodle nebo Kaiserschmarrn a to jsem teda měla všechno uh, možnost ochutnat a bylo to teda... Uh, moc moc dobrý, to doporučuju, ale uh, dokonce jsem si to i zkoušela sama péct, protože jsme měli takovou tradici na tom našem bytě, že uh, jsme právě zkoušeli různé nacionální pokrmy, takže jsem si to zkoušela sama uh, uvařit, tak to bylo, uh, to bylo fajn. Ale za mě největší objev byla indická kuchyně, teda paradoxně právě, protože jsem bydlela s Indem, <laughs> takže to bylo za mě zajímavé. A byla rakouská indická kuchyně jiná od té, která je tu v Česku, no. lebo vím, že v Brně je vylet například těch indických restaurací. Asi ne. Myslím, že indická kuchyně je všude stejná. je stejně dobrá. <laughs> A na závěr by som se tě ještě opýtala, či máš něco, co by si chcela odporučit, povedať mimo toho, co už jsme spomenuli? Hmm. Já bych rozhodně doporučila, pokud do klákonu tak fakt s kolem, protože to ušetří spousta problémů a dávám to fakt jako takový křídla a trávit čas podle toho, jak chcete. I tam zkoušet různé sporty, do kterých jsem se přihlásila a v Česku bych asi takhle neexperimentovala, jako v Rakousku a tam jsem si to jako dovolila a bylo to super, protože jsem se přihlásila do kickboxu. <laughs> takže to bylo super. A chodila jsem i do zboru, jako tady v Brně, takže zkoušet takové možná věci, na které byste si třeba v Česku netroufli a tam vás nikdo nezná a můžete zkoušet, co chcete a tak. Tak já ja ti velmi pěkně děkuji za to, že jsi přišla a podělila se s námi o své zkušenosti z Rakouska. Děkuji moc za pozvání. A i Rakousko je, je krajinou, kde můžete víc svoj svůj zahraniční studijní pobyt. Pro další rozhovory nezabudněte sledovat stránku Muni TV na Facebooku, YouTube a Instagrame, kde se už čoskoro můžete těšit i na další videa.